Dobré ráno, vítejte u dnešního vlogu. A začínám snídaní a udělala jsem si takovýhle lívance. Recept vám dám dolů do infoboxu, dělala jsem to podle jiný youtuberky Jewel O'Brien. Takže se můžete taky podívat. Snad to bude dobrý. Dobrou chuť. Ještě jednou dobré ráno. A já jenom, abych vám vysvětlila, co to je vlastně za vlog. Vy to teda máte napsaný v názvu, že je to vlog z koncertu Five Angels, což je teda skupina, kde by někdo neznal, dívčí skupina. Tady ta skupina. Já jdu teda na ně po čtvrtý, myslím, že. Jo, po čtvrtý jdu na ně. Budou v Hroznětíně, což je Karlovarský kraj, kde já bydlím. A je to od 3:30 do 4:45, ale holky mají pak jako autogramy, já jdu a tak, takže se hrozně těším. Měla jsem jít se sestřenkou a nakonec nejela. Takže jdu sama, vůbec mi to nevadí. Upřímně. Jsem tam nějaký faninky teda, ale jsem ráda, jako, že tam jedu i sama, protože je to takový, jako ne, že by, jako bych nechtěla tam sestřenku, to ne, ale když tam jste sami, tak vlastně nemusíte jako hledat, kde seš a to, musíme všechno spolu a tak, takže aby tam jako nebyla sama. No, takže já holky teda znám, holky si mě pamatuju, co jsem strašně ráda. Akorát je tam nová členka Naty, což je tady ta. Já vám ji ukážu. Kdyby ji neznal, to je tady ta, protože oni se různě střídali, což je docela jako blbý. No, prostě ji vyměnila Mandy vlastně, takže tu teď uvidím poprvé, takže jsem na ní zvědavá, jaká bude. Ale když jsem viděla i poprvé jako Verču, která byla nová místo Míši, kdo Five Angels vůbec nezná, tak asi teď jako se v tom moc neorientuje, ale kdo jo, tak ví. Tak když jsem viděla poprvé Verču, tak mi přišla strašně milá, asi nejmilejší skoro. Takže snad bude i taková Naty. I když co jsem viděla, tak úplně mi k ním ze začátku nepasovala, takže jsem se tak nějak zvykla, ale je taková stydlivá, nebo bych to řekla, tak uvidíme. Už se hrozně těším, jako já včera ani nemohla pomalu spát, protože po ně jedu, na ně jedu po roce, hrozně se na ně těším a mám pro ně dárečky. A ty bych vám pak mohla ukázat. A teď asi půjdu stříhat video jedno, unboxing pro vás, který už vyšel, když vy tady to video vidíte. A nebo nevím, co budu dělat, uvidím, jak to stihnu, ale se budu stříhat. Já teda už stříhám, to můžete vidět, jsem úplně na začátku, kdy jsem začala. A já bych se vás chtěla zeptat, jestli byste chtěli nějaký podzimní intro, nebo jestli vám dát dělat intra. Protože já nevím, já mám tady to letní a už končí léto, takže ho už nebudu mít. Nikdy, no, asi nějak v půlce září už ho nebudu mít. A já nevím, jestli teda chcete, abych měla další intro, tak mi fakt napište, to bych fakt ocenila, kdybyste mi napsali do komentářů, jestli mám ještě udělat intro nebo ne, protože to bych fakt potřeba vědět. Tak už mám dostříháno, se mi video exportuje a já jsem vám jenom chtěla říct, že jak jsem se dělala ty lívance, tak pokud máte rádi jako sladký, jakože všechno sladký, jako sladíte si čaj, nevím, máte rádi sladkosti a fakt jako máte rádi sladký, tak si tohle nedělejte, protože vám to chutnat nebude. Vlastně zkoušené, já jsem se s toho malem pozvracila. Jako ono, když jste to jedli, jako přikusovali k tomu, když jste to dělali, tak to bylo docela dobrý, ale jakmile jste si toho vzali víc. Fuj. Já jsem si do toho pak přidala cukr. Třtinový, protože je zdravější, takže si tam dejte třtinový, pokud to chcete mít zdravý, pokud ne, to je normální. Jako to pak záleží na vás, kolik tam toho chcete dát, to vám přesně neřeknu. Já jsem se tam dala, bylo to lepší, ale prostě jsem si na to namazala marmeládu a pak jako ze začátku to bylo dobrý. Buď to je tou marmeládu, ale to bych neřekla, protože pak jsem to třeba jedla, už jsem to fakt vždycky jako, ono mi to chutnalo, když jsem se do toho zakusla pomalu jak palačinka a pak když jsem to jedla, jakoby rozkusala, tak to tam jsem to začala cítit a fakt už mi to nechutnalo, takže buď příště víc cukru, anebo já bych to spíš nedělala zdraví a příště si to udělám normální z mouky a tak, jako není to zdraví úplně, ale tak jako co, no, mě prostě zdraví skoro nic nechutná, já potřebuju švět cukr. Jo, jsem vůbec závislá pomalu. Ne, to zase ne, ale fakt jako já vás chci upozornit, že abyste nebyli zklamaný, tak pokud máte rádi hodně sladký jako já, tak vám to chutnat nebude. Ale jsem ráda, že jsem si to udělala, aspoň jsem se to naučila a můžu si to dělat příště sama. Já vám tady ukážu. Já mám takovej jakoby lísteček, kde já si vlastně organizuju svůj život, když to tak řeknu. Podívejte, já tady mám třeba takovýhle lístečky. A tady mám třeba na koncert, co nesmím zapomenout, co tam chci dát. Já vám pak ukážu i ty dárky pro holky a pak tady mám třeba moje úkoly, co mám na dnešní den nebo celkově. A až mám takhle úplně hodně toho, tak to pak vyhodím a vezmu si novej.
Jsou to takovýhle, já vám je ukážu. Když tady je věcí, to mám od Anetky. Vidíš, ještě já nevím teďka, kde to je. Jo, tady, už to mám. Takhle to vypadá. Ty lístečky je to od Klet, nebo nevím. A máte tam takhle ty papírky, které se taky nalepíte a máte jich tam fakt hodně. Já to mám od tety, takže jsem fakt ráda, protože si tak píšu ty úkoly. A teď mám aktuálně za úkol, co bych teď chtěla, vytrhat obočí. A pak písničky do MP3, protože až pojedem, tak bych asi chtěla poslouchat MP3, jelikož pojedem asi hodinu, tak já nevím. Tak si tam radši dám i nový písničky na příště prostě, takže si tam dám nový písničky. Takže si to tady vždycky dám, abych na to nezapomněla a je to fakt super věc. Takže pokud jste takový, že to prostě nechcete držet v hlavě, tak si to napište do papírek a máte to. A je to fakt super vychytávka. Já se teď budu namalovat a připravit a v jednom přijde sestřenka, která nakonec s náma teda jede. A já vám ukážu ty dárky, co mám pro holky. Takže pro Angie. Co na to vidíte, protože jak mám tady zatáhnuto, aby mi sem nešlo sluníčko, tak to mám tady všechno takový růžový. Takže pro Angie mám tady ten Aroma Ritual od Dermaclu. Harmonizující krém na ruce, belgická čokoláda. Svindám. Potom pro Verču mám tady ten zelený lak. Tady měl být pro Vendy, protože já jsem to kupovala v prosinci, ale mi pak zrušili jedny koncerty. Ale Vendy už tam není. Potom tohle pro Terku, to je taky lak. Odstíny vám přímo říkat nebudu. Pro Naty nemám nic a pro Niky mám tady tu hrtěnku, kterou jsem ukazovala, nebo neukazovala jsem si ji, já jsem chtěla si ji koupit a je to v odstínu 039 Sweet Berry. Takže tak. Jsme tady. Thank you.
Jaký je tvůj nejoblíbenější předmět ve škole? Nejoblíbenější předmět ve škole? Já jsem na reklamní škole a nejvíc mě baví dějiny reklamy. Jaký se ti líbí jména? Jako pro kluka nebo pro kluka? Pro oboje. Tak pro kluka asi Oliver nebo Viktor. A pro holku něco víc jako americká, třeba Zoe, Ariana a tak. Jaká je tvoje nejoblíbenější písnička? Momentálně, já si úplně nespomenu na jméno, ale je to od takového nizozemského DJ. Jmenuje se to nějak Stars něco, Out, a to je momentálně asi moje nejoblíbenější písnička. Ahoj, už je večer a my jsme dávno přijeli domů a koncert byl naprosto úžasný, boží, já jsem se ho strašně užila. A jak jsem vám dělala takový otázky na ně? Taky ten rozhovor, nebo jak bych to řekla, vždycky na každou členku jsem měla připravenou otázku, ale Terku a na ty jsem nestihla, protože oni už odjeli, takže jsem to nestihla, ale ukážu vám, co jsem si nechala prostě. Rozdávali tam takovýhle podpisovky, to oni mají rozdávají zadarmo, což je fajn. Takhle jsem si to nechala podepsat, protože já mám tu starou, jenom. Potom, co já jsem vyrobila ve škole s, já ani nevím, jak se to jmenuje, ale je to nějaká keramika z betonu, ne z betonu. Já ani nevím, možná, že z toho betonu, já nevím, my jsme to prostě dělali. Taky jsem si tam udělala Five Angels a nechala jsem si to podepsat, holky říkali, že to je pěkný, jako jestli jsem to dělala sama. Omlouvám se, jestli občas nebudu jako točit na sebe, ale já jak tady koukám, kam to dávám, tak nekoukám na kameru. A pak jsem si nechala podepsat ten obal nakonec. Jo. A Terka už jim ukazovala. To je super úplně. Ještě jsem vám chtěla ukázat, že jsem si koupila tady tu tašku, která je tady koberec. Kvůdla. Jen jak to bude vidět. Jo, tady máte Five Angels, jakože napsáno. Je to? Tak. No a to je taška, protože já mám do ledušky už jenom úplně odřenou, takže jsem se zátula, ale jako podívejte, jo. Vidíte, jak mi je velká celá, i to jako padá, ale je strašně velká, do ní se vejde snad hodně prostě věcí. Skoro všechno a vidíte, že je fakt extrémně velká, ale zase ta malá byla strašně malá. Stala mě teda 400, což je poměrně dost, ale... Tak jako co s tím nadělám, je to fajn, takže aspoň mám takhle tašku novou, i když je teda strašně mega velká. Jsem si dává, jaký budu tahat, ale tak uvidíme. Tak jo. Teď jsem se teda prostě už já, holky se i ptali jako Angie a Verča, jak se jmenuji na YouTube. Teď jsem jim to řekla. A jestli teď koukáte, tak vás zdravím, holky, a těším se hrozně na další koncert. A byli jste fakt úžasný, já vás prostě miluju. Já jsem na nich fakt závisla a jako štve mě, že už to skončilo a snad budou zase někdy blízko. Zítra mají být v Plzni, ale my nemůžeme si jako úplně taky každý den nikam, takže to tak. No a to je konec vlogu, já doufám, že se vám líbil a uvidíme se u Rošivina. Ahoj.